Máte se dobře? Fajn, já trošičku spěchám, každopádně kdyby se ptali, tak jsem tu nikdy nebyla a to, co se tu stalo... No, tak to úplně nevyšlo, ale proto tady nejste, že? Jo, tak trošku jsem přeotrávala svoji sestru. Ale neumyslně. Tento příběh začíná, když mi bylo kolem 6 let. To jsme si tak jednou s mojí mladší sestrou hráli a normální hračky nás brzo omrzely, tak jsme se rozhodli, že trochu prolezeme náš barák a dostali jsme se až na půdu. Tam je fakt plno skvělých věcí, ale jsou tam i takové, které by neměly nikdy vyjít na světlo světa. Jo, a taky tam je plno pavouků. A tak tam hledáme něco zajímavého a v tom BOOM! Ne, žádnou bombu jsme tam nenašli. Naštěstí. Ale přímo před náma na zemi ležela nijak zajištěná krabička od másla. Lépe řečeno margarínu, ale já tomu budu říkat máslo, tak ať si rozumíme. Wow, podívej, někdo to nechal krabičku od másla a dokonce tu ještě něco zbylo. Jo, fakt mě v tu chvíli ani na okamžik nenapadlo, že přece jenom je fakt dost divné, že se tu jen tak na půdě na zemi povoluje máslo. Byla jsem dost chytrá dítě. V krabičce se nacházela jakási hmota, která vzdáleně připomínala máslo. Byla bílá, měla podobnou konzistenci a navíc všude byla docela tma. A v ten moment existovaly v mém mozku pouze dvě možnosti. Tak buď to fakt je máslo, anebo možná jenom nebo by to mohlo být i něco jiného. Chutná to nějak divně, to nebude asi to máslo. Tak to byla asi ta druhá možnost. No, ještě, že jsem to neochutnala, kdo ví, co by se mi mohlo stát, že? Oh, a jo. Hele, víš co, tak se zeptáme taťky, ten určitě bude vědět, co to bylo. Tati, tati, sajgra něco snědla. No tam nahoře na půdě bylo máslo a ona ho snědla. Já jí samozřejmě říkala, ať to nejí, jenže ona mě vůbec neposlouchala a asi bylo nějaký prošlý, protože je z toho špatně. Samozřejmě, že to nebylo máslo. Byla to barva. Moji rodiči začali panikařit, co budeme sakra dělat? Hodili moji sestru do auta, jeli k lékařce, tam žádná nebyla, tak jeli k jiné, tam taky nebyla. Nakonec jim někdo poradil, že mám vypít slanou vodu, aby to vyzvracela. A pak byla v pohodě. Vidíte, nic se nestalo a rozhodně to na ní nezanechalo žádné větší následky. Díky za shlednutí tohoto příběhu. Abych řekla pravdu, tak si z toho moc nepamatuju a moje sestra ještě míň, takže tahle příběh je tak poskládaný z vyprávění mých rodičů a z toho mála, co mi utkvělo v paměti. Každopádně můžete se pochlubit v komentářích, jestli se vám někdy stala podobná příhoda. A to bude pro dnešek vše, takže mějte se.